A Kulda už nám jede nahoru. Co dobré, Kuldo? Na kameru tě natáčím. Dej si hůlky do poutek, dej. Jo, byli, žili dolů. Michal má zelenou bundu. Tak si jeď ještě asi jedna jízda a půjdeme na čaj, jo? Takže ještě pojedu jednou na vrch? No, jednou nebo dvakrát. Jo? Mám též úplně zamrzlé brýle. Tak já tě natočím, jak jedeš. Tak počkej ještě. No, heď. A pěkně obloučky dělej.